Bobe, kde, na jaký řece jsme? Na Berounce. Na Berounce? To je Vltava tohle, to ty koni. A nevíme, jestli studená nebo teplá, to jsme si nenastudovali. Jedeme tady křivinčí klasiku, to znamená pánovi poháně nějaká jakářským pádlem. Kdo neumí pádlovat, tak doporučuje to super způsob, jak dosáhnout nějaký rozumný rychlosti na tom. Modrej, to je váška, Bobe. Tady se bříza nějak šiftla pod břehu dále a zvedlo to celý břeh, to hustý. A pozor, tady máme kladičky. Tak to je hustý. Ne, já to nemůžu držet, musím pádlovat. Tady jedeme do klad. Co uděláš, když jedeme do klad? Tak, jak ti to jde, Bobe, tak zaber. Aspoň pro kameru ukáž, jak umíš pádlovat. A ty to tam máčíš. Budu ti muset dát ještě nějakou instruktáž asi. A jinak je to parádička, veď, velká tady. Jak se ti to líbí? Tady mi to bude držet. Tady ti to bude držet, no. Jak se ti to líbí, vodáku? A mě to ani nedrží takhle. Nedrží ti to takhle. Jak se ti tady líbí, Bobe? Jak se jmenují ty zelený mrchy, které tady lítají? Ty zelený mouchy takový, jak mají zelený křídla. No jde, no. Dobrý, vole, to je Šumava kolem. Čistý vzdoušek, pohoda jazz. Teď jsme právě sedřeli 4 hejna perlorodek v hodnotě 2 miliony korun. Tak, jdeme na to. Takže jsme to identifikovali, je to teplá Vltava nakonec. To je první odpočinkový místo tady ze tří. Jmenuje se to Dobrá a JK Vodákus tady vysedá, aby se vyčúral. Tak čurej, Bobe! Ty jsi se vyčúral?